Dobrý den, Minuty regionu jsou na startu, pojďte se podívat, co je na jihu Čech nového. Jihočeský kraj má nového hejtmana. Českobudějovické náměstí ozdobil vánoční smrk. Fotbalisté Českých Budějovic neprohráli v lize už 11 zápasů v řadě. Dnes se poprvé sešli noví krajští zastupitelé. Odhlasovali, jaké složení bude mít rada kraje a zvolili hejtmana. Prvním mužem jižních Čech je sociální demokrat Jiří Zimola. 8 let vedl kraj Jan Zahradník. Zastupitelem zůstává, z vedení odchází s ovacemi. Je mi ctí být druhým jihočeským hejtmanem právě po Janu Zahradníkovi. Přeji všechno dobré, děkuji vám za vaši uznání. Doprava nebo doleva, to byla hlavní povolební otázka. Podle komunistů byla jednání jak na houpačce. Nastolily se otázky. Personální zejména, potom i programové, a shodli jsme se. Komunisté nakonec ze hry vypadli, volby hejtmana se zdrželi, stejně jako lidovci, kteří jsou po 8 letech v opozici. V radě kraje má 7 míst ČSSD a zbývající 4 ODS. Prvním úkolem rady je rozpočet na příští rok, konkrétně hledání rezerv na proplácení poplatků v nemocnicích. Na klíčových tématech se prostě musíme v té radě shodnout. My rozhodně nebudeme chtít platit poplatky za někoho, kdo si je bude chtít platit. Je to otázka pro především parlament, aby se poplatky zabýval, a nikoli pro zastupitelstvo kraje. Vánoc chce vedení kraje ještě stihnout vyřešit budoucnost nemocnice v Dačicích. Jitka Bednářová, RTA Jižní Čechy. Přípravy na start lyžařské sezóny vrcholí. Na Lipně začaly zátěžové zkoušky nových lanovek. Ty jsou na Kramulíně celkem 3 a první lyžaři je otestují už 5. prosince. Plastové sudy naplněné 50 litry vody posloužily k zátěžové zkoušce lanovky Lipno Express. Pracovníci lyžařského areálu naložili na sedačky víc než 500 barelů, které vážily celkem 25 tun. Prakticky se zatěží lanovka na maximální hmotnost, kterou může vyjíst. To všechno kvůli bezpečnosti lyžařů na lanovce, která je za pár týdnů vyveze až na vrchol Kramolína. O víkendu už napadl první sníh. Jedná se o brzdovou zkoušku, vlastně těch 25 tun nákladů musí zabrzdit během žiku. Největší modernizace areálu za 200 milionů korun právě finišuje a nejde jen o 3 nové čtyřsedačky. Kromě výstavby lanovek jsme výrazně prodloužili sjezdovky a zdvojnásobili jsme výkon zasněžování. To se odrazí na mírném zdražení jednodenního skipasu pro dospělé o 20 korun. Martin Štěpánek, RTA Lipno. Dneškem začíná rekonstrukce další části českobudějovické lanovy třídy. Zóna, která spojuje nádrží s centrem města, se postupně změní na bulvár pro pěší a cyklisty. Práce za zhruba 140 milionů potrvají 2 roky. Necelých 50 milionů radnice získala z Bruselu. Průchod ve zdi mezi dvěma supermarkety v centru Budějovic zatarasila mříž. Nechali přivařit vlastník pozemků Kohinor Holding, který se nedohodl na pronájmu s Lidlem. Kvůli sporu musí lidé celou zeď obcházet. Někteří si proto zkracují cestu podél rušné silnice. Hokejisté Českých Budějovic vyhráli 3. utkání v řadě. Jihočeši porazili Karlovy Vary 3-2 po samostatných nájezdech. 2 body zajistil domácím Tomáš Kurka, který 2x skoroval. Budějovice v nájezdech podržel brankář Roman Turek. Mountfield je ale předposlední jen o bod před Mladou Boleslaví. Na českobudějovické náměstí dorazil vánoční strom. Cestu do centra ale 15-metrovému kolosu komplikovala vlastní šířka i objížďky. Symbolu Vánoc se proto přihlížející dočkali s více než hodinovým zpožděním. 30-letý smrk si dal s příjezdem na čas. Na českobudějovickém náměstí se kvůli uzavírkám objevil s více než hodinovým zpožděním. Ta trasa přece jenom z vrata je složitější, musí se to objíždět, protože ten náklad je nadměrný. Nejnáročnějším procesem bylo usazení a úprava stromu. Pomáhat proto musela hlavně těžká technika. Strom se odstrojí, povolí se větve, jeřáb pozvedne, já upravím patu stromu a ten se posadí. Symbol Vánoc přišli na náměstí přivítat hlavně děti. S výběrem stromku byli všichni spokojeni. Ano, ten jaký máte tamhle. Tady před radnicí je na správném místě. Těšíme se, až bude ozdobený a přijdeme se podívat, no, s dětma. Pro malé děti určitě to bude krásné. Teď už zbývá jen ozdobit 15-metrového jehličnatého krasavce 7 žárovkami. Ty se poprvé rozsvítí už tuto sobotu. Dana Soudková, RTA České Budějovice. Fotbalisté Českých Budějovic prodloužili sérii bez porážky na 11 zápasů. Dynamo porazilo 3. tým ligy Slovan Liberec 2-0. Jihočeši se v tabulce posunuli na 11. místo.
Domácím se v první půli tradičně nedařilo, Liberec byl aktivnější a Jihočeši přežili poločas jen se štěstím bez inkasovaného gólu. Jenže po změně stran předvedli Budějovice útočnou smršť. Sérii bez porážky natáhl dvěma góly Benát. V síti skončila jeho tečovaná střela v 50. minutě a druhý gól přidal budějovický záložník z penalty za ruku Holeňáka. Dynamo vedlo 2-0 a fanoušci jásali. Tam vlastně jsem určený na penaltu, takže to víceméně vyplývá z toho, že koupu tu penaltu. Benát měl na kopačce hat-trick, ale radost mu překazil brankář Zlámal. Přesto Jihočeši brali 3 body. Druhou půli to bylo uvolněnější a po středném gólu jsme, dá se říct, excelovali. Těch prvních 4 kola jsme na tom byli hodně špatně, ale potom jsme se neuvěřitelně zvedli a teď podáváme výborný výkony. Budějovice mají 18 bodů a poslední zápas roku budou hrát v Praze s Bohemians. A to je pro dnešek všechno, ale vy nezapomeňte na zítřejší minuty regionu. Těmi vás provede kolegyně Kristýna Fantová.